Takže čau lidi, víte to dalšího rád. Dneska jsme tady opět s Brawl Stars a jdem si zahrát za netu. A já si dám Hyper Bear a jdeme lidi hrát. A schválně. Teď dám netu, jsem dal teda na tu 20 jedničku. Jako mě chybí nějakých 3 pohárky, takže to bylo celá easy. Nebo 7. Takže. Nice. Mám teda Hyper Bear, takže to bude s ním dobrý. Takže mě to baví. Ty vogu, tak ten ho jak smáznul. Ah. Why help, help. Dobrý by bylo, kdyby přidali nějaký mod, kde byste měli pořád nabitou ultinu. No tak ten Mortis, to je teda. Proč musím mít takovýhle teammatey? Pro zrovna já. Teď mi to chybí už teda docela hodně. Proč? Help me. Tak jsem se teda zlepšil. Bum, bum, bum. Nice. A i hned jdeme do středu. To jsme teďka začali. A už jsme ve středě. Už máme 2 power cuby. Je hele kolt. Bum, bum, bum. Já jsem ho sejmul. Díky, díky, díky. Nice, další mrtvý, easy. Zkusíme. Můj medvídek je nejlepší, mi se strašně líbí tady ten skin. Ale nejvíce mi líbí. Takže jsem se ho koupil. Čus. Hlavně mi jako škoď mýho medvídka. Už jsem stále žere do zóny. Jale, Crow? Ne, to je blbej. Maxi se mi ho zabiješ. No, díky. Bum. Tak medvídku chcípni. Bum. Bum. Tak, a teď on nás dovede k tomu poslednímu. Tady je. No jo, medvídek umí vše. Nice. Nice. Na 4 pohárky mi chybí. Proto jsem jenom minule prohrál. Ok, jdem další hru. Tohle byla celá dobrá hra teda. Takovýhle hry mě baví. Nice. Nice job. To se ničí tak jeden hit za 50 000. Bum. Hitnul jsem tam čestku a skočil jsem do středu. No, bum. Tady pode mnou je. Jo, všele, já jsem chtěl říct Rosa. No. Teď. Nice, všele je mrtvá. Tady je zase mám teda. Tak já ho teda musím zabít. Chcípně. No tak to jsi mě ubrali. Pojď, chcípni. No já nemůžu, já tě nezapadu. Proč se, jak se mohlo zemřít? Stále, jak se zemřít, tak já jsi zabiju. Zabiju. No díky, že jsi žodná. Děkuju. První hráč, co nezemřel. Oh my gosh! Oh my! Tak, aha! Co tak to jí, jak zabila? Ne, a můj medvídek už asi chcípl, to tak vypadá. Poškodil bys někoho, já se podívám, jak hodně mám nabitou ultinu. Ne, on prostě nikoho nezabil. Proč? Mě bylo jedno hápko, viděli jste to tam. Jednu hlavku, tak jsem chcípnatka. Tak teď jsme mrtví právě. Proč aspoň nezatáčíš, aby tě netrefoval hnedka při těch tvý první ráně?
Proč si dám toho? Tady toho mrzáka. Jenom starport prostě. A to je, že když vy někoho hitnete, tak dáte tomu medvědovi HPčka, přidáte. A když on někoho hitne, tak přidávám HPčka. Takže to je dobrá star power. Tak. A i hned do rozstřelu, tak si zase nechcípnem. I když spíš chcípnem na středu. A to je jedno. Huj. Je, nazdar, Mr. P. Proč? A jak si mohl tady ten Dino brát? No to. Oni jdou teďka za ním. Teď vyvraždili mě a teď jdou i jeho. Brý, není a fuck, už jsem salek. A, už jsem salek. Ne, nemám na betou trou. Bum. Ty teďka zabneš. A já teďka taky. Tak za Anitu to asi nepůjde. Tak si zkusíme dát s ní. Nechci, ucha. Mám si důno do distro, poděkuji. Bravo Ball, zkusíme dát, mě strašně baví Bravo Ball, ale jakoby ne, nejde mi vůbec, že nevím, ale baví mě úplně nejvíc na světě. A nejvíc mě nebaví Jam Grab a Siege, nebo spíš teda nejde. Pomoc. Tak kde pak chceš? BUM! 230 HPček mi zbylo, děkuji za dobrý gol. Proč jsem toho dělal? Franku! Ne! Zlep ho! Co? Jak jsi to mohl udělat? BUM! Právě teďka nám dají góla. To úplně to vidím, úplně to vidím, já to mám úplně. Tak pojď. Hebni. Bum, medvídek. Vidíte lidi? Teď on toho jitne a mě to přidá HPčko, takže. Ne, dobrý. Hlavně nechcípnout. Ha, mysnul si abletku. Bum. Díky, že jsme otevřela cestu. Děkuju. Zase, ten Karl je prostě otravný. Ne, já jsem... Proč jsem to udělal? Nám daj góla. Takhle to je skoro vždycky. Proč jsem to udělal? Tak teď už teda. Ne, já jsem se netrefil. Ne. No tak. Teď nám dají určitě gola v posledních 15 sekund. No to bylo jasný. Proč v posledních 10 sekund nám dali gola? No tak právě lidi. A prohráli, protože overtime mi vůbec nejde. Zabni, ne. Bum. Skoro jsem to odkop teda. No teď chcípnem, no. No. Bum. Bum, mám ho. Jo, mám ho. Aspoň to draw. Bych chtěl. Ne, to je dneska ne. Ne!
Jestli nám dají v posledních 15 sekundách gola, tak se cítím nejvíc trapně. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aspoň draw! Fuj, tak ty jsem se zapotil jak něco. Takže jo, ale. Já se jdu poslední hru zahrát s Bibinou. A lidi, doufám, že budeme mít teďka nejlepší postavy v našem týmu. Dobrá, nic neříkám. Třeba budou dobrý, jo? Třeba budou dobrý. No tak jestli tě zabije Mortis na blízko, když máš Bula nebo Shellu, tak to jsi špatný jak... Proč já musím mít takovýhle teammatey? Vy ještě děláš, že týmu, jo, vlastně, to v Bravo Ballu neplatí, to vlastně tak v showdownu. Bum. Jsi teďka trochu seklo, dobrý. Ne, nechci si to tady tu divnou kouli její. Ne. To. Tak lidi, tak nám dají určitě góla. Aha, oni se nějak drží daleko. Ty jsou blbý jak něco. Jste blbý prostě, jste blbý týmejti. Bum. Bobina lidi nejlepší, mě to za ní prostě baví. Mě to baví za Dynamika, za tuhle, za Bobinu. Bum! Oh my gosh! Oh my! Jsem snad první, kdo tady z toho týmu něco udělal. Teď jste na řadě vy. Co? Tak ty nás vytřeli jak hutěr. Fakt neumím dneska mluvit. Ale jak nás zabili? To bylo úplně jak... Vodná jenom otevřu cestu. To je matla. Hodně. Tí páku. No tak právě jsme chcípli lidi. Bum. Prosím. Zebni. Míču. Teda míču. Míči. Nice, aspoň. No, tak teď bude další overtime, protože já to vůbec neumím. Ale strašně mě to baví. Ne, naschle. Ne, já jsem to nestihl. Já jsem to ani nevzal do ruky, ten míč. Pojď. No tak teď si prohraješ, teď se ukáže, jestli seš pravej pro... No, vidíš, že to ne. Jo, první výhra v Gravibolu, lidi. To takže, jestli se vám vydalo teda líbilo, můžete dát jako komentář a uvidíme se do dalšího videa, čau.